Ahoj, to jsem zase já, Foxy, a já vás vítám. Už u pokračování mám trošku lepší náladu. Takhle. Nebudu teďka ukazovat nic jiného, než jenom tady tohle. Je to z důvodu cenzury. Nebudu ty lidi ukazovat nějakým způsobem na éteru. Chci se zde ještě veřejně omluvit Marťáskovi, myslel jsem, že to bylo on, ale ne, nebyl, on ani přístup neměl. Ale každopádně. Stalo se to stalo, pro náš kanál to nic neznamená, prostě začneme od znova. Já jsem si to s těma lidma, kteří jsou za tohle zodpovědní, vyříkal. Prostě řekl jsem jim, že to je kravina a opravdu, že příště ať si to rozmyslí. Mám několik důkazů, takže i kdyby se to stalo znovu, což už si myslím, že nestane, mohu zveřejnit záznamy, co jsem mluvil s těmi lidmi. Mám to nahrané, mám to uložené, takže nedělá mi vůbec problém kliknout na zveřejnění i přes jiný kanál, případně předat to potom nějakým lidem, ale ať jsem pozitivní. Vyříkali jsme si to, já rád řeším věci v klidu, nechci prostě řvát, nechci ty lidi nějakým způsobem i pošpiňovat, ale prostě udělala se kravina. Měl to být joke. Z čouku se vyklubalo tohle, takže prostě takhle, no. Uvidíme, jak to bude teďka postupovat, prozatím tedy se nemusíte ničeho bát, věc už je dořešená, oficiálně to říkám já, a jenom chci říct si ke konci videa, když už dojde k tomu, že budu končit kanál, což se nestane zatím, já tady tu když to řeknu takhle, práci, je to můj sen a chci to dělat dost dlouho. Můj sen je stát se youtuberem jako Jirka a takhle, to znamená nějaký milion a takhle, a i tak pokračovat, jelikož prostě z vás se moje tvorba líbí, já jsem samozřejmě za to rád a děkuju za podporu. A chtěl jsem říct to, že já prostě jen tak neskončím. Ale když už by se to stalo za jakých okolností, tak udělám videjko. Jo, to je pro příště, pro vás, když se něco takového stane, udělám na to video, kde o tom samozřejmě budu mluvit mým hlasem a případně i kameru můžu dát, což si spíš myslím, že dám, aby to bylo potom nějaký autoritativní, ale chci spíš říct pro budoucí youtubery, kteří chtějí se stát youtuberem a já vám to samozřejmě přeju. Jestli chcete nějaké rady, sice jich moc nemám, ale základní radou je, nebojte se vystoupit z grupy, buďte tou černou ovcí a opravdu se nebojte jí být, protože tím se řídím já a vidíte, že jsem se takhle hezky ušplhal, díky vám samozřejmě a já tohle dělám velice rád. Nedělám to kvůli penězům, dělám to prostě pro zábavu. A taky to takhle bude. Samozřejmě peníze se hodí, potom třeba na Robuxy, nebo na nějaký hry, až si budeme kupovat společně, nebo na nějakou novou výbavu, až si budu dělat lepší studio, nebudu tady v tom mít zaparákově v pokoji, až si prostě udělám lepší studio a takhle, na to se to samozřejmě hodí. Ovšem, ze základu první místo u mě je prostě užít si to video a až potom na třetím místě je teprve, že z toho dostanu nějaký příjem, peněžení, myslím. Příjem, co se týče vás, diváků, ten je pro mě taky velice důležitý, jelikož mě to dává vlastně takový feedback, že vás to baví, ty videa, že vás baví, že se na to rádi díváte. Já jsem potom za to samozřejmě rád, mám hnedka lepší náladu a mám chuť zase dát další videjko. Když řeknu takový menší story time, jako má, jsem si pořád hrával na youtubera, že mám miliardu a buche, milion, pardon, tehdy to byl ještě milion. Že jsem slavný, jak dneska Mr. Beast a takhle, nebo jak se jmenuje, myslím, že se jmenuje nějak Mr. Beast, já nevím, já tady tyhle lidi neznám. Já se dívám, když už se dívám na YouTube, tak jsou to spíše písničky, anebo nějaký tutoriály třeba a podobně. A tady na tohle se moc neohlížím a když už mi něco skočí na YouTube Shorts, pozor, já TikTok, nebo jak tomu říkáte, nemám. Možná si ho někdy udělám, ale pouze opravdu kvůli kanálu. Nebudu tam dělat tanečky,
Jako mně to přijde trapný teda, ale v pořádku, každý má právo si dělat tvorbu, jakou chce. A takhle. Takže to je... Pardon, já jsem nemocný, takže tady ku kašlu mám jiný hlas. Jelikož mám rýmu, nemyslím ten hrubý, ale že mluvím trošku jak dýmu. Takže to je takhle k té věci. Takže tímhle oficiálně uzavírám téma, že kanál byl napaden. Naštěstí žádné informace neunikly, nějaký důležitý. Samozřejmě, kdyby unikly, tak samozřejmě to okamžitě řeším se správním orgánem policie, kriminálkou, že mi byly odcizeny údaje. Okamžitě to s tím řeším. To už by potom byl pro ně postih, ale v současné chvíli je to v pořádku, byly mi jenom smazány videa, předělán jeden příspěvek. Já jsem se tyhle chyby poučil. Velice si teďka dám pozor na to. Takhle, já jsem totiž myslel, že mi ten daný člověk, který dává ty přístupy, nebudu říkat vůbec, kdo to je, je to kvůli zachování. To hlavně já toho člověka podporuju, je výborný ve své tvorbě a prostě co se stalo, to se prostě stalo. A nebo jak se říká, všechno je k ničemu dobrý, takže tohle je třeba dobrý k tomu, že budeme mít zase nový začátek. Sice je pravda, že si zase všechno budu muset vypracovat hezky oznova, ale já tohle dělám velice rád a nevadí mi to, takže tohle je k tomu. Pokud by kdokoliv měl nějaké moje otázky, teda pokud by kdokoliv měl otázky ohledně něčeho, nebo takhle, můžete mi to napsat do komentářů, nebo pokud budete chtít opravdu řešit to soukromně, napíšu nejspíš do popisku videa můj nickname na Discordu, ale pozor, jo, já neodepisuju každý den na zprávy, píšu spíše, když je potřeba, takže opravdu, když už mi teda budete psát, tak prosím jenom ty zprávy spíše akutnější, protože já na tom Discordu taky mám dost svý práce a hlavně ještě řeším nějaké další věci v osobním životě, takže to je k tomuhle. No, každopádně příští videjko, nevím kdy vyjde, nevím, já si hlavně teďka ještě vyřeším další věci, které jsem dneska neřešil, dneska jsem fakt čistě řešil jenom ten kanál. Vyšlo to i dokonce hezky, že to takhle krásně vyšlo, ale to je tak nějak všechno. Nebudu vám tady zbytečně kecat 3 hodiny, ať taky nemusíte tady sedět s popcornem a čekat, než já něco vůbec ukončím. Takže to je vše ode mě, pokud jsou teda dotazy, tak mi napište do komentářů, nebo takhle, uděláme to takhle. Napište mi do komentářů a já se případně s vámi nějakým způsobem potom můžu spojit přes nějakou platformu, nebo můžeme si nějakým způsobem napsat, zavolat na Discordu, pobavit se, jo. A mimochodem, pro začínající YouTubery, kdo chtějí, mají zájem se stát YouTubery, chtějí opravdu získat tu tisícovku, tak můžu taky nějakým způsobem pomoci, že vám třeba, že vás podpořím. Nemyslím peněžně, jo, ještě tolik peněz nemám, ale chtěl jsem říct si, že vám třeba udělám nějakým způsobem reklamu na kanál. Mám to samozřejmě v plánu zase dělat reklamy a podobně. Každopádně udělám příspěvek, jestli chceme obnovit Discord server, já to asi udělám potom, po tom, co ukončím tohle videjko. Zase to dám tak nějak 10 minutek. Takže takhle. Takže díky teda a asi bych měl vymyslet nový hashtag. A to hashtag New Lišáček. Je to takový jenom běh mý hlavy, takže uvidíme, ale teď to bude takový těžší, ale já si myslím, že zpátky se vrátíme na tu linii. Je sice škoda, že videa jsou pryč, ale teď si začnu dělat zálohu těch videí. Přemýšlím, že si koupím i nějaký hard drive externí, kam si ty videa vůbec budu nahrávat jako zálohu. A uvidíme. Pojďme se skip a zase pojďme začít se užívat. Takže mějte se hezky a čauec.